s Ústím jste nezvládli, prohráli jste těsně 2-3. Jaké to bylo utkání z mého pohledu? No, z mého pohledu první dvě třetiny bych řekl, že měl jsem z toho docela dobrý pocit. Samozřejmě chyby tam byly, ale hrálo se mi dobře. Byl jsem docela jistý. Bohužel ta třetí třetina pro mě byla zlomová, když jsem soupeřovi daroval gól. Bohužel ten gól rozhodl. No, nemám z toho osobně dobrý pocit, ale musíme jít dál. Soupeře jste přestříleli, měli jste i pasáže, kdy jste byli hodně aktivní, ale vždy jste museli dotahovat. Čím to podle toho tebe bylo, že jste svou aktivitu nedokázali využít a otočit skóre na svoji stranu? Tak je pravda, že jsme měli pasáže, kdy jsme Ústí jednoznačně přehrávali. Bohužel chybí nám asi víc chuť po tom gólu, někdy zbytečně asi kombinujeme, nevyužíváme ty střely, myslím, že jich furt máme málo, možná bychom měli i tu střelu zlepšit. No, je to tak, no, prostě dáváme hodně střel, ale musíme na tom zapracovat. No. A v závěru jste ještě zkoušeli hrát v šesti, věřil jsi, že s výsledkem závěrečné powerplay ještě něco dokážete udělat? Jo, já jsem to určitě věřil, my na tu potenciál samozřejmě máme. Ale bohužel nevyšlo to a pro příště budeme vědět, no, snad teda jak to líp zahrát, ale určitě jsem věřil, že ten gol může padnout. Děkuju a hodně štěstí v dalších zápasech.